ho najet. Jak ho valí, ne? Ahoj, ne? Ahoj, ne? Tento šoj, rád ráno stává z lůžka, už je tam s ním šikovná družka, jo! Kumu pivo, ne? A máš to? Jo. To chtěl. Dobrý, dobrý. Ten, co mlčí, je ještě lepší. Ten, co mlčí, je ještě lepší. Kuku. Že to stojí na jezdčí děvčica z luku. Já jsem nám pěkně směl, ale mě určitě až obdane, co víte. Vílo, vílo. To mi schválně. Je to dobré. No zahávaj, jo. Panička pěknou kameru mají, o jména krála jistě něco dají, Ilom! Pojď! Děkujeme.
zahraniční hosté určitě peníze mají. Dolary aj marky bereme a za každý obnov zápu děkujeme. Ty to tam meškáme pěkné obrovnání, že tady ta děvčica ze Slovenska je brzo na odávání. Ona se na mě spěje, ona mě krála přispěje. Má to pána, tam to jíce pěkně stáš, že nám nakrála všudeco nás. Oni se na mě pěkně stejí, oni mi nakrála něco přištějí, jo? Řekne já velice a dojde to večer v muzice. Ti nestratí. Tatka dojde, neboj se. Daj ty aj koňový. Ten má také řízeň, do měli jste mu donést. Ať tatka dojde, já nevím, kde je. Tak. Tatka dojde, nebejkaj. Kde mám být? U hospody? U hospody. Dobře. Slyšela, co teď tam máš pokyn. Jaký? O půl druhé u hospody. U které? Takže? Vždycky to hodně, pohodně. Dobrý. Dajte ještě něco? Tato děvčice má tak pěkné oči, že pro něj nejde nic, a i do vody skočí. Jo! Ahoj, ne? Thank you.
Felix je král, dívej se na to. Ale já tam každý rok je to nesmírně.